trošku závratě. To je dobrá fotka, hele. Tak celodenní hladovění se vyplatilo. Konečně jsme se dočkali našeho 6chodového menu a tohohle výhledu na krásný panorama Kuala Lumpur a Petronas Towers. A navíc Ferdíček se dočkal plnýho talíře dobrot. Já teda taky. A za hodinu, co tady sedíme, tak jsme dorotovali až k tomuhle bufáči, který máme teďka hnedka za zadkem. To musíme využít. Mámo, jde? Samozřejmě. Rychle. Jsem přeskoč. Nastav kapsu. Takže teďka tady máme takovýhle nádherný výhled. Petrou nastaven. Není to úžasný? Milionový. Takže Verunka si jde pro dezert, finální stav. Nicméně já bych to viděl ještě na nějaký dlambanec ve stylu curry nebo nudlí. Jo. Nabídka je lákavá.